prostě, co tomu řeknou. Aha, jsem teďka potkal. Jaký zákon? Já nevím, co mám říct. Náhody. Já nevím, zákon, to je jedno zákon, ale prostě najdu něco a najdu hromadu lidí prostě. Pěkně podlížený. A stejně všimne zákon prostě. Všechno je náhoda, nic se nevím. Já tě nechápu. Nemůžu říct, že tady toho. Kdyby hořel, tak neřeknu. Můžu říct, že tohle je prostě Tohle si. Co ti zase vadí? Povídej. Je to blbost. Rady, kde máš svou královnu? Královsky. Radši. Ale kdybyste chtěli nějaký zákony u toho, tak udělá zákony, ale potom spadne prostě a řekne tady nemá zákony. Protože to se já a ty jdi do prdele. Teďka